této válce a za druhé světové války položili i životy za naše životy a za svobodu pro nás, pro všechny. Válka dneska by to bylo přesně 76 let od osvobození Havříčka a Uherského Brodu. A proto jsem rád, že je tady mezi námi pan starosta Ferdinand Kubáni, pan místostarosta Petr Vrána a pan radní pan David Curý. Takže já je tady vítám a při této příležitosti oni položí věnec padlým bojovníkům. Já bych chtěl jenom připomenout, že před těmi 76 lety vaše babičky a dědečci, někteří to ještě budou pamatovat, ale moc jich už bohužel není na světě, kteří ještě tyto hrůzy pamatují. Tak před těmi 76 lety v Brodě byla silná německá posádka. A nebylo jednoduché osvobodit takový Uherský Brod. Uherský Brod osvobozovali vojáci Rudé armády, sovětští vojáci, a pomáhali jim rumunští vojáci. Přijížděli do Brodu od té strany, od Černé hory, těmi tanky podél Olšavy, a dostávali se sem na tuto stranu k Brodu. Samozřejmě město bylo ostřelováno také dělostřeleckým vojskem, aby se odsud ty Němci co nejdřív dostali pryč. Podařilo se to. Toho 26. dubna se to podařilo. Němci byli zahnáni do Chrásky navrch na Uherský Brod, ale tam se nějakým způsobem zase semkli a zase zaútočili zpátky na ten Brod. Ale ti vojáci už tady byli, ruští i rumunští, a podařilo se jim tento protiútok Němců odrazit a město bylo definitivně 27. dubna osvobozeno. Ale bohužel, tak jak to bývá, ztráty na životech byly a v Brodě, tady na Uhersko, teda na Havřicku, zemřelo 16 ruských vojáků, několik vojáků rumunských, a ti byli původně pochováni tady v té naší zahradě. Tady jsme je měli pochované, ale posléze, když jsme chtěli uctít památku všech zemřelých vojáků v České republice, tak se jejich ostatky vzali a převezli se do Hodonína. A tam teďka odpočívají ti vojáci, kteří zachraňovali Uherský Brod a Havřice. No a bohužel i těch 8 Havřičanů tady zemřelo. Někteří během té fronty, která přecházela přes Havřice a Brod, někteří byli i partizáni, takže ti při těch osvobozovacích bojích a při té průzkumné činnosti, kterou prováděli hlavně partizáni, zahynuli, a my je máme tady právě máme tady na ně vzpomínku. Takže 8 Havřičanů a téměř 20 vojáků zemřelo tady jenom v Havřicích při osvobozování. A já teď poprosím představitele města, aby jejich památku uctili. Děkujeme panu řediteli, a my teď na tu památku těch zemřelých vojáků, ale i občanů našeho města položíme kytičku. Věnec.